Zdravíčko dámy a pánové, já jsem Filipus, jděte vás u dalšího videa z Ery Hearts of Iron 4 z modu Meliundon za Japonsko. No a v minulé epizodě jsme teda bojovali především o Čínu, obsazovali jsme zpátky naše území, tam to vypadalo docela tragicky, ale když to je OK. No a mě teď zajímají další věci, třeba za prvé, proč nevyrábím aktuální letadla a aktuální drony. Nebo další věc, co mě zajímá, proč nevyrábím aktuální support výbavu a kde se vyrábí tady toto Tsushima, to je toto, doufám, jo, dobrý. Dobrý. O, hele, už jsme se toho zmocnili, jak vidím, což je super. Tak ty toho zkusíme trošičku využít, protože tady to nepotřebuju, že jo, ani trošičku. Toto ani trošičku, no a teď jsem to ztratil úplně, vůbec nevím, kde to je. Tady je jedna letadlovka, což je sice super, ale ty... Ale o zbytku prakticky nevím. Výborně, už vím, jak to udělám. Oni to kryli asi jenom tady, já už jsem jim to rozstřídal, tak ono teď asi bude v opravách. Hej, to vypadá hodně dobře. Tady už to dobře nevypadá, dobrá. Dobrá, to nějak vyřešíme rychle. No jako rychle asi ne, ale nějak to vyřešíme. Tady tak. Bych potřeboval víc lodí, ale abych to mohl vyřešit. Což teď jaksi nehrozí. Tady je mám. Jsou poškozený, ale... Tak, dobrý. A jdeme připravit vylodění. To bude docela důležitý. Připravíme fakt jako velký vylodění. A já budu doufat, že mi to nějak vyjde. Klidně jenom takhle, protože fakt jako tady bude důležitý, abych se tam vylodil. A ne vymýšlet nějaký blbosti. Půjdem sem. Tady je blbý, že než se tam dostanou posily, tak to bude trvat hodně dlouho. Tak uvidíme. Ale tady prej to nevlastníme. A prej ani asi nebudeme. Ty vole, ale tady se prej dostanu bez problému, tak dobré. Já to asi rovnou i spustím. Protože proč ne, a když tak tam furt můžu posílat, tady tyhle ty další a další. To já už potom nebudu potřebovat námořnictvo. Protože všechno bude moje. Co jako budu potřebovat. Takže asi v pohodě. Takže tam prostě postupně můžu vysílat úplně všechno. A teď budeme teda jenom a jenom vyčkávat. Splatíme dluh úplně, výborný. Jsem zase bez stagnací, to je taky výborný. To jsou sami výborné věci tady. Hele, tady to je pro jejich, na chvilku bylo dobře, no. Tak uvidíme, no, jak to tady půjde. Je to takový všelijaký zatím. Zatím je to takový všelijaký. Komi se naštěstí furt stavijou ty lodě, ha? Ty tam jsou severokorejský. Tak to mě až za stolím nezajímá. Co si budem. No a... Co se stalo? Jo, dobře, to je Myanmar, to mě vůbec nezajímá. A potom nás ještě čeká teda finální střed na to, oj. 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 To se nám to komplikuje. Tak rychle. Amerika volá na to na pomoc. Na to teda mobilizovalo. Polsko taky útočí.
Maďarsko taktéž. Nizozemí taktéž. Německo je značně obklíčeno. Jako ono to nějak nevadí. Takže toto je finální střed teda. To je teda ten finální střed. Otázka je... Dobré. Nepřítel se valí. Hodně rychle dál, což je nepříjemný jak svině. Dobře, to vzdávám. Německo je nezachránitelné. Osvobodíme je posléze. Němce osvobodíme posléze. Teď se nám to teda vůbec nevyplatí. Tady je otázka, jak ta válka dlouho tady bude trvat. Já si myslím, že... Ne, oni tam nevystali třeba žádný letadla. I když tady ta válka asi bude dlouhá jak svině, takže připravíme naše letectvo. Bych se mohl vystat ty starší naše letadla. Ty by totiž nevadilo, kdyby jsme o ně přišli vůbec. Třeba lightjety. Nebo co to je. Tak, vyšleme tam tady ty. Tady ty můžeme taky, proč ne? Drony bych sem vyslal taky, jen na to zase musím najít nějaké místo. No právě. Těch míst za stolik není totiž. No a to by na nějakou chvíli mělo stačit, doufejme. Doufejme, to Německo to je nezachránitelný za mě. To je zoufalý. Já tady teď vyčkávám aktuálně opravdu, a už se to rozbíhá. Tam už to teda valí. A tady čekáme na naše posily. Ty teda až dojdou na místo, tak bychom tam měli je přejet docela, doufám. Protože ty tam třeba Varšava nic nemá prakticky, na to je teda rozprostřený hrozně moc. A většinou, co si budeme, tak většinou tu hlavní útočnou sílu dělá Amerika, že jo? A Amerika není. Což pro mě znamená jednoduchý cíl. Vlastně je. Ona jenom nemá lodě, že? Takže se klidně můžou přesunout ještě Amici. Ono to až zas takový problém pro ně nebude. Tak, první naše jednotky jsou tu, jak vidím. Ale ještě jich jde docela mraky, tak uvidíme. Kde je ta jednotka? V prdeli asi. Už běží i ta druhá ofenziva. Teda ofenziva, i to druhé vylodění. Nepřítel hodlá útočit jako první, to je zajímavé a taktika velice. I když úplně nemáčím. Jak říkám, velice zvláštní taktika. Brzo zahájíme protiútok, teď budu spíš hlídat tady. Jenže tady furt nic nepřichází, to je zvláštní. Máme tu všechno, evidentně jo. Jdem do útoku. Jako zatím nám to moc teda nejde, ten náš útok. Mám zásadní otázku, mohl bych tady postavit letiště? Nemohl, samozřejmě, že nemohl. Tady se teď bude na hovno bojovat jak prase. Dobré, budeme furt útočit a uvidíme, co z toho vznikne a budeme se hlavně teď soustředit na tu Ameriku. Protože já stále nevidím, kde jsou ty naše jednotky, ty vole. Já tady nevidím prostě. Ono se to tam prej vypravilo. Vy jste teprve tady. To už má běžet strašně dlouho, tahle ta operace. To je nějaké zvláštní. To je nějaké zvláštní tady toto, no dobře, nechám to bejt. Tady jde vidět, že náš útok docela vyšel.
Jo, náš útok vyšel perfektně. Minimálně tady ta první opera, tady ta první fáze. Našeho skvělého útoku vyšla fakt dobře. Na Wrocław jdeme. Tak už prej ne. Ale dostali jsme se daleko v tom Polsku, o tom žádná. Musím se podívat zpátky do USA. Jak to vypadá, ty naše operace? No ještě na dlouho to je. Ještě na hrozně dlouho. Ty vole, tady valíme. Jdem si pro Němce. Ty, tady mám docela otázku. Už jsme dostali po držce asi. Tady jsme, a jo, vlastně já jsem vyslal pryč ty naše lodi, tak dobrý, tak nic, mlčím. Proč je podporuje Brazílii jen tak mimochodem? To je třeba zvláštní. Dobrý, furt tam tak nějak jdou. Tady se nám je podařilo obklíčit. Takže dobrý, já tady jsem slyšel, že no, stovkový letiště, to je na úplně k hovnu. Tady ty letiště jsou moc malý prostě, já s těma nemůžu nějak nic vymyslet. Jinak tady teda dostáváme, což co se dá dělat. Co se dá hold dělat, takže můj stát kapituloval a to je úplně jedno. Protože naše loďstvo se blíží, teda naše loďstvo. Naše vylodění se blíží. Tady budeme nadále teď furt útočit. To tak vypadá. To Polsko je tak bez kamarádů, mně přijde strašně moc. Jenže zrovna v tom Polsku se nám nechce útočit. Prej. Uvidíme. Uvidíme. Za chvilku přijdou o velkého kamaráda, tak bude zle. Aspoň teda pro ně bude zle. Co oni budou dělat bez Ameriky? Oni když nemají Ameriku, tak je to fakt jenom otázka času, dřív než, jako než padnou, takže super. Zatím to oboje funguje. Skotsko. Zatím teda prohráváme my fakticky. Ztratili jsme Německo a další. I když oni zase ztratili Čínu, to taky pro ně není úplně ideální. No jenže teď tady začnou umírat úplně mraky lidí, já už to úplně vidím. Teď to začne lítat komínem, ti lidi. Sakryš. Ty vole, už se mi to vyrovnalo dokonce. Já mám naštěstí něco našetří, no, takže v pohodě. No, no, velké Japonsko něco stojí. Takže můžu doufat, že ta válka bude trvat chvilku, ale měl jsem dluhy 10 bilionů, takže... Otázka je, jako já tady mířím celou dobu, ale povede se mi to? A to je ta druhá otázka, na kterou mě třeba vůbec nenapadlo se tak jako nějak pokládat otázku, když asi jo... Tady jsme u konce a vypadá to, že to bude dobrý. Tak asi jo. A jsme doma. Proč tady zmizel kapitános? Co jsem to udělal za hovno? Já jsem blbej, až to bolí sem tam. Tak, kupředu. Čím víc tady toho získáme, tím lépe pro nás. A to samý tam, že jo? To je takový vždycky stejný tady to. Nádhera.
Zatím tady Američani nedostali jedinou divizi, jako nevím sice, jak je to možný, ale je to tak. Super. Tady to ještě taky získáme. Tady to jsem udělal na schvál, aby jsme propojili tady tu celou situaci. Pro nás vhodně. Teď to pro nás vypadá poměrně dost dobře, jako když se na to já podívám, tak oni by mě asi byli schopni nějak vytlačit, ale chápem se. Nic tak jako zásadního se neděje. Žádná prohra, nic. Oni tady nemají ani jednu divizi. Což teda dává smysl potom, jako že to pro ně není nic moc dobrýho. Co tady? Tady úplně stagnuje ta ofenziva. Tady je to zoufalý. Což to nevadí. My si uděláme za chvilku vlastní. Mě by zajímalo, kde mají jednotky. Ti je Američané. Hele, tady se válčí furt docela dost. Tady už začínají teda postupovat k mé ropě zpátky, což teda velice oceňuju. Hele, první americké jednotky. Počkat, tady uděláme jenom technickou. Dobře, uděláme jinak. To by mohl být docela problém. Co si budem. Tady máme nějakou rezervu časovou, když tak. Kdyby jako něco, máme časovou rezervu, takže to nebude když tak problém. Tady půjdeme dál. Oni než tady tohle všechno dobijou, tak jim to bude trvat dlouho. Naštěstí oni mají veškeré svoje jednotky někde po světě. Bych typl, že v Evropě jich bude dost nalezlých. Aha, už jsou v Evropě. Kdo chce nahoru? Která loutka? Britové. Já jsem věděl, že mám snížit. Ještě, že jsem to udělal. Tady čekáme konečně na ty posily slavný. Ty vole, oni se ještě ani nerozjeli. Já už jsem myslel, že jsou takhle tady. A oni tady ještě vůbec nejsou. To jsou fakt mrtví. Jsou fakt mrtví. Kam jdou, vole? Co jim je zase? Jestli se tam chovají úplně divně ty jednotky. To je nevypočítatelně. Ale dobrý, hele, tady se udržíme docela dlouho za mě. Tady se udržíme docela dlouho. A potom bych mohl udělat takovou věc, že bych se třeba vylodil ve Francii. S tím vy asi nepočítali. No ale válka je na mrtvém bodě možná teď. Ale nevypadá, tady v Pobaltí by to mohlo vyjít. Uvidíme. Uvidíme. Jo, dobrý, tady to bereme. Jenže stále čekám. Ej, proč jste furt tady? To je teda zásadní rychlost tady tohle z toho přesunu. Já bych tam potřeboval točit co jako nejdřív, oni se tady zdržujou hrozně. No to je jedno, nebudeme to řešit. Co tady, jak to vypadá? Postupujeme? Ale jo, teď jsme postoupili. Evidentně jsme postoupili. Tady do Pobaltí se nám daří. A tady u toho se nám taky daří už. Což já bych mohl být chamtivý, jako fakt hodně chamtivý. Já už vím, kde je trošku problém. Už jsem zjistil další problém. Co? Proč to udělalo toto, vole? Tak to je na střelbu do hlavy, co to je za hovno? Já jsem to udělal, jsem klikl na ty špatný, ježišmarja. Ježíši Kriste, protože oni mě tam hlídkujou furt u toho Japonska, kde už to za mě teda není absolutně potřeba. Tam podle mě nemají šanci. Takže to uděláme takhle, to bude nejlepší. A uvidíme potom, co dál. Sám jsem na to hodně zvědavej. Tak. Teď to už dělám správně.
tyhle ty kliknout a poslat je sem. Teď by tam měli vyrazit všichni. Evidentně kromě tady těch. Jo, já už to... Co jim je, vole? Já se divím, co furt dělají, vole. Vy hňupové úplní tupci. Máte být tady. Tady jste měli celou dobu jít, vole. Co furt nacvičujou? Sem, vole. Hej, oni se tam furt vrací, jo? Tam a zpátky. Chápete to? Co děláte? Já už to chápu, ale kde byl problém? Tady ti totiž jsou celou dobu tady zalezli, takže já to musím udělat takhle. Aby mi to fungovalo. To už se jednou stalo, co s tím furt je? Ano. Ano. Tak, ty tam máte hnout, to znamenalo. Ti na mě evidentně serou. A proč tady ti nedělají to, co mají dělat, to mi neleze taky do palice. Ne, já jim to normálně dám asi úkolem jako přímo, protože oni jsou jinak úplně nepoužitelní. Ono to zase nejde, ježíšmarja, to je strašná hra. A nechápu, co furt vymýšlíjou, jako. Mě to nějak nešrotuje, se přiznám. Se přiznám, že mi to přijde. A proč tady stojí a nic nedělají? Dobře, dostanete rozkaz. Zase to musím dělat všechno složitě. Proč to AIčko jednou nemůže? Dělat to, co já bych si jako představoval. Proč chodíte jak dementi, ježiši? Takhle tam jděte, ten nejchytřejší. Mentálně umírám, kam jdou zas tady ti to? Nebo možná, že by to byli ti, kteří odchází ovocat, jo, to jsou asi oni. To je zázrak. Nebo já už nevím, já už jsem fakt úplně zmatený z té hry. Ona dělá cokoliv jinýho, než co se po ní chce. Já s takovou prohraju, že jo, protože tam prostě nebudu mít dost divizí zavčasu, díky hro. Já si něco rozbiju, ty vole. Vždycky, když to vidím, jsem tam, co ta hra vymýšlí. Já nechám, proč to, ale toto jako jsem tam při nepochopitelný. Absolutně nepochopitelný. A proč tady zase není velitel? Tady tak to uděláme jenom. Jejich rozkaz je jasný. To jsou kteří? Ty jo, už vypadají, že jdou i dokonce správným směrem, jako. Tady to vypadá na 16 divizí, které se tam možná časem i dostanou. Což těch 16 divizí to zní jako nic, ale to pro nás bude docela důležité. Ta Amerika už mohla být třikrát kapitulovaná. Kdyby furt nevymýšleli sračky. Tady jsme mohli sem tam podpořit ty naše útoky. To rozdělení po Baltí je docela důležitý pro nás. To když se nám podaří, tak jako to bude super. Jak se teda válčí vesele dál, zautočím ještě tu. Prachy furt tak nějak jsou. Co divize? Dlouho. Příliš dlouho, nepřítel už to má docela dobrou armádu. A 16 divizí nás úplně nespasí. Ty vole, tady se nějaký hrdina. Ty vole. Ty vole, teď už jako ale... Ty se modlíš, že jdeš jinam. Ty máš jediný štěstí, že jdeš správným směrem. To jsou velice šťastní tady ty jednotky, já už bych asi zrušil, nebo nevím. A dobrý, dobrý, teď to funguje. Zatím se nám daří docela postupovat, nepřítel moc neví, co má dělat.
furt válčí v Evropě. Asi mu taky nefungují jednotky, nebo nevím. Aspoň je to fér. Ale, vylodili se. A zrovna na místě, kde jim to je úplně k ničemu. Podpoříme ruský útok, proč ne? Tady ta válka zase bude na hodně, hodně, hodně dlouho. Jako není to na to malý úplně. Není to na to úplně malé. Tady by to bylo už dobitý, kdyby to AIčko fungovalo jako spojenec a ne jako člověk, který si chce utrhnout co nejvíc pro sebe. O! Už nemá, už máme recesi jenom. Ty vogo, už jsme skoro tam. Jestli teď otočijou, tak budou lítat věci. Což jako už bylo na čase, protože oni už tady získávají přesilu. Jsem rád, že už to tady budou mít konečně ty svoje jednotky. Hlavně už jich tam jde hodně, 16 a hned po nich přijde 28 divizí. To docela hodně. Ale fakt jako hodně udělá. A tady jde tady ta armáda. A držíme půlku Ameriky. A i tak vyhráváme, tyhle, tak to je hodně dobrý. Ah, dobrý, dobrý, dobrý. Už je asi potom nejhorším, bych to tak viděl. Ano, nepřítel už se teda zvetil tady a už se vyloďujou. Jenže k čemu jim to je? Tam napadáme Grodno, neúspěšně. 16 divizí už je skoro tu. Pojďte, věřím vám. Tady by se Japonsko furt mělo zvětšovat. Šup. A na místa. Jdou. Paráda. A hned potom ještě přijde těch 28. Jak říkám, to strašně vím, to strašně změní tu situaci. Protože tady třeba vůbec nejsou jednotky. To by mělo zajistit minimálně jednu jednotku na každý políčko. A hlavně teď budu schopný už normálně útočit. Už jako fakt jako v kuse furt dopředu. Oni nejvíc si chrání u Texas, nejspíš kvůli ropě, která jim asi dojde potom co obsadíme Ameriku, tak by spojencům měla dojít ropa. Teď budeme za chvilku čekat, než se to zpamatuje a už to teda frčí. Teď už to dává teda teď už to jde rychle, teď už to je vidět, že jak tam přišlo těch 16 divizí, že to opravdu hodně pomohlo. Co tady, jenže tady to nepomohlo, ani trošku. Tady furt čekají. Prakticky teda by se dalo říct, že čekají. Naštěstí tady toto ještě urychlí, tady tu ofenzívu naši. Takže super. Amerika, brzký konec nejspíš. Tady jsme obklíčili další divizi. Plus my je docela drtíme, já nevím, jestli oni mobilizovali tady to čerstvě, tady ty jednotky, nebo... Proč je tak drtíme, nechápu. Bych mohl použít tady tohle. Hej, ale tady ten stát bych fakt mohl použít. Mám ještě nějaký místa? No ne, se dostali daleko a začíní utekli, to jsou blbci, fakt. Už jsme mohli mít Saudskou Arábii zpátky dávno. Úplně dávno. Jinak teda v Německu určitě vstoupá nespokojenost s nastoleným režimem. Což je teda v pořádku naprosto. Ale jde vidět, že je postupně zatlačujem. Je už tady jsou posily, jak vidím dokonce i. Jenže to člověk chce dělat proti takové hromadě jejich divizí. Tady bych to chtěl dobít. Jenže zrovna tam to prej nevyjde. Takže mám smůlu. Ale dost dobré. Tak, super, Severní Korea. Teda Severní Korea, co jsem to řekl. Texas je prakticky nás. Houston brzo obsadíme. A další území. Což je úplně 10 z 10 situace. Amerika tady tu epizodku asi už padne. Tady do toho překračují další jednotky. Území, takže další parádička. No, teď už nemají šanci.
Ale je divný, že jim třeba Francouzi nejdou na pomoc, že oni si fakt hlídají jenom tu Evropu, ti Francouzi, a nám jíky serou, to je zvláštní. To bych řekl, že je hodně zvláštní. Takže to, co se nám nepovedlo za druhé světové války, se nám teď povedlo za komunistický Japonsko. Super. Já kdybych to chtěl hnát ještě dál, tak bych mohl udělat jednu věc. Docela dobrý nápad jsem dostal. Jo, zase zvýšíme nacionalismus a emergency. Já bych mohl dostat k moci nacionalisty, mě napadlo totiž. Že to za mě není tak dobrý nápad, teda tak špatný nápad. Je rok 2018, budou volby. Že bych fakt jako, kdybych to udělal, tak bych mohl potom napadnout Rusko a další státy, že jo. A to už bych měl Ameriku nejspíš celou a tak dále. Což jako to se vyplatí. Tady jsme teda úplně na západním pobřeží. No pro ně je to východní pobřeží, že jo? Myslím, ne, je to tak. Pro ně je to východní, když se ze středu Ameriky, tak to je východ, jo? Pro ně to je východní, pro nás to je západní. Tak, za chvilku jsme v New Yorku. Chvilka už uběhla, jak vidím. Dobrá. Teď to uděláme následovně. A to tady takhle. Pen se vylodíme v místech, kde už jsme byli. Nebo nejenom kde už jsme byli, ale rozhodně budu chtít obsadit Francii třeba a tak dále. Tady naše ofenzívy moc nezabírají. Prostě se zkusíme vylodit všude možně a uvidíme, co z toho bude. Takže první naše vylodění bude mířit proti Británii, kde jsme mohli získat letiště a takové věci. Takže po druhé zase vylodíme do Británie, jen tak mimochodem. Jen tentokrát tam asi pošlu o dost méně jednotek. Protože si nemyslím, že to teď bude nějak důležitý. Ale uvidíme. No a přemýšlím kam ještě. Jo, tady. To by mohlo teoreticky už stačit. Jo, to bude stačit teoreticky. Tak, dobře. Teď důležitá věc a to je námořnictvo. V první řadě vyzkoušíme, co tam nepřítel vlastně má. Právě, že jo. Takže to bude první. Teď já to tady udělám jako tak nějak, aby se nic tak hroznýho nestalo. Jen se mě teď vylodijou do Japonska, jak jsou v prdeli. Protože tam doslova nebudu mít nic. Takže budem doufat, že nic takového neplánujou. Tak, teď zrušíme tady těm. Tady těm především teda. Tady to výletování. Zruším to i tady těm, ať mě to nemate. Super, a ještě tady něco je. To jsem přesně věděl, že tady ještě bude jedno místo, kde oni to budou mít. Tady tak, tady to asi nechám. Až teda tady na tyhle ty. Jako tady ty se nebojím vyslat dopryč. Dobře, a teď jenom jedna technická. Všechno vyslat tady k tomu pobřeží. To bude pro nás nejlepší totiž. Jinak tady stále se nic moc neděje. Stojí se prakticky na místě, když tady se jim teď... Evidentně se jim tady teď povedl docela dobrý úder. To by byla hloupost toho nevyužít. Rychle tam.
Takovou šanci si nechci nechat ujít, ta je zrovna dobrá jak svině. To by jim hodně mohlo zkomplikovat život, tady to místo totiž. Pojďme, pojďme. Jsme tam, yes. Nejsme, jsme, nejsme. Jsme tam. Definitivně jsme teda obklíčili, v uvozovkách obklíčili tady po Baltí. To my držíme i Vilnius, jo, už. Nebo už. To zas tak dobře nedržíme, že jo. Ale prostě už máme nějaký věci, které se nám hodí, jo. A dobře, tak, teď máme jasný info o tom, co a jak. Ten měl být dost víc lodí, co já vím, ne? Ne, oni vlastně jdou docela z dálky. No, uvidíme. Přemýšlíme, jestli ještě někde je něco, co by se dalo využít. To teda je. To teda fakt je. Další místo, kde se dá docela dobře operovat. Ty vogla, nám se fakt daří teď postupovat, tady je to další místo, kde se nám podaří, a tady taky, hele. Tady jsme se, tady se už taky držíme. Ty jo, hodně dobrý. Ty vem, už mám ale fakt problém. A já mám pocit, že to je kvůli vysokým daním, nejspíš. Ty vole, aha. To já si úplně nemůžu bohužel dovolit takovou věc udělat, tak. Dobře. Budeme hrát na vyrovnaný rozpočet. Tak. No jako nevypadá to pro ně moc dobře. Tady čekáme, až přijdou ty naše ponorky tam. A jinak jako nevidím nic, co by se takhle zdalo teď hned využít. Hele. Prej, že nic nevidím, hovno. Ty oni ale někde mají nějaký úkol, já to tady vidím. Tak, dobře. Tady tak. To tam získáme. A jinak teď budu zase muset čekat. Jo. Potřebuji na tom se nejrychleji začít makat. Tak jsem zrovna, jak to teď bude vypadat. No vůbec nějak, úplně na hovno. Zase tady mají lodi jak nasraných totiž. No tak to bude složitý boj tady o tyto, o každý metr. To tak aktuálně vypadá. Že budeme teda válčit o každý metr. Hele, tady nás podporují docela Filipíny, jak vidím, tady se snažijou. Což je dobrý, no a my to tady ukončíme, takže tak, všem děkuji za sledování, budu dát každý like, odběr, komentář, no u dalšího videa. Čus.